Ahoj lidi, vítám vás u svého dalšího videjka. Dneska tady máme reakci, no, jak můžete vidět, na Fiziho. A on má hodně spoustu nových videí, jsem si všiml. A nejvíc mě asi zaujalo hra na schovávanou zakázané oblasti. 2 smajlíci. No jsem to upřímně zvědavý a samozřejmě jsem ještě hodně like a odběr a my jdeme asi na to. Zahráli jsme si hru na schovávanou zakázané oblasti, kde tajné jednotky něco ukrývají a nikdo by na takové místo neměl chodit. Takže jestli tě zajímá, kdo vyhrál, tak sleduje až do konce. No, zajímá mě to. Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, tak momentálně se už před oblastí nacházíme. Co vy, jste připravený? Jo! Oh, no to jsem... Hej, kámo, kup si normálně prostě, kámo, ty GoPro prostě, furt prostě s tím mobilem, kámo, furt se prostě takhle točí, kámo, nevím, proč si nekoupíte GoPro. Zvědavý a myslím si, že tak za 20 minut by se měla dorazit hlídka, takže moc času na schovku nemáme, tak... No, já si myslím, že by tam spíš za 20 minut na vás mohla dojet policie. Pojďme na to! Oh, no lidi, upřímně nevím, kam se schovat, ale půjdeme rovnou do budovy. Kam se schovat, kámo, kam se schovat? Takže přede mnou je velká budova a kam se asi mám schovat? Tak kámo, do té budovy asi. Lidi, my s Domem běžíme úplně jinou cestou než ostatní. A já si myslím, že na tuhle schovku jsem se připravil líp jak kluci a Anetka, protože... Připravil jsem to geniálně. Že mám na sobě tenhle ten maskovací kostým, takže se musím někam... Maskovací kostým. Pořádně schovat. A tady se všude nachází stromy, tak musím opatrně. Ale za chvilku budeme v budově. Tak, takhle to tady projde. Tak když tam je na vás nějaká ta hlídka, jo, tak proč trochu nepoběhneš, kámo. Tady to je fakt ohromný. Tak jo, jdeme najít tu správnou schovku. Běž, no. Tady to vypadá odporně. Jako na... To věřím, no, že to vypadá odporně. záchodech v naší škole. Na záchodech. No, dobrý, hoši. Tam je super díra. Pojďte. Tak do tady se schovám. Tak ho jdeme na to. Podívejte se na ten krásný výhled. To budu mít přehled. Tak počkej, kámo, tak tohle mi nějak nesedí. Prostě, takže ty tam jen tak stojíš prostě. Wow, tady je krásný výhled. A doufám, že mi ta naše zásahová jednotka nenajde. To je fakt hustý ta schovka. Úplně po všech hlídačích, kde jsou. Tak se schovej někam, ne, asi. Kámo. Nejlepší místo na schovku. A tamhle jsou poskládaný krabice, tak se za ně jdu schovat. Pojďte sem. Dobrý, schováme se pěkně takhle do rohu. A byl bych radši sticha, kámo. Tak, pokrčím se a teď už stačí být jenom potichu. Tyjo, tady jsou tyhle krabice, tak bych se mohla schovat za ně. Kámo, proč v každý schovce se schováváte za ty krabice? Co proti nim máte, jako? Snad mě tady nenajdou. Lidi. Možná, kdyby si trochu stlumila kameru, nebo jako chápeme se světlo, jo, tak možná by tě nemuseli najít, no. Podívejte se, myslím si, že jsem našel to správné místo, tamhle se nachází všude tráva. Tak jestli se tam schováš, kámo, tak jsi borec, no. A to se hodí k mýmu obleku, tak třeba se i zahrabeme, pojďme tam. Běž, no. Tak, pořádně. Mohl bych si lehnout. Fuj, tam bych se v životě neschoval. A teď musím být schovaný, doufám, že mě nikdo nenajde a tuhle schovku vyhraju. Já doufám, že mě tady nikdo nenajde. Doufám tady, že mě nenajde nějaká hlídka, že ano? Lidi, tahle budova je fakt obrovská, docela by mě Humy tam, máš srdcař je tam vzadu. zajímalo, co se tady ukrývá, když je takhle zakázaná, třeba nějaký mimozemšťani, no ale... Dobrý. Snad ne, protože mám z nich docela strach. Tak, teď vcházím sem docela do temné místnosti, tady někam bych se mohl schovat. No, třeba mě míň i uvidíme. Tak, dobrý. Lidičky, nevypadá to se mnou vůbec dobře, co jsem viděl pár ostatních, tak se Možná, kdyby si přestal mluvit a trochu zapojil mozek, tak možná by ses někam něco bez vymyslel, no. schovali fakt na dobrý schovky, ale já jsem tady úplně ztracený, celkově jsem z toho úplně vystrašený, co ty hlídači s náma potom udělají. Já už není čas. No prostě jdu třeba sem a doufám, že půjdu se podívat někam jinam. No, schovej se, tak, dobrý, jsem slyšel. Sledujte, tohle by mohlo být dobrý, to je taková betonová... To už je docela dobrý, no. Jako, možná, kdyby si pak
přestal natáčet, jo? Když kolem budou ty hlídky, tak možná, že by ti asi najít úplně nemuseli. To je docela dobrá schovka. Vana, no, když se podívám dovnitř, tak je tam docela dost prostoru. Tak já si dám tohle na stranu a zkusím se tam schovat. Tak, dobrý lidi, no, dám to tady pořádně nad sebe a snad jsem dostatečně schovaný, dobrý. Seš, no, ale kdybys přestal teď natáčet na chvilku tak bys možná byl úplně geniálně schovaný, to ti řeknu. Vypadá to pozitivně, no, tahle schovka by mohla být, i když snad jim to nebude připadat tolik nápadný. Cože, slyším sirény, takže to znamená, že hlídači jsou tady. Kluci, pozor! Tak, počkej, kámo. Už jsou tady hlídači. A nejlepší věc je úplně zařvat, kámo, po celé budově. Ježiši, nebudu. Tichu, už jsou tady! Kam, co to mají za zbraně, pro boha? Nebude, doufám, v tomhle videu vražda, že ne? Pojďte, jdeme, tady připravou. Pojďte všude. Je tady čistý. Je tady hodně děr. Musíte všechny prohledat. Nebyl tady schovaný dom, tady v té díře? Tady byl se mi zdá schovaný dom, ne? Nebo jak se jmenuje ten bod? Asi dom, já nevím. Tady čisto. Ne, počkej, dom je schovaný tady někde je schovaný, se mi zdá, že byl. Okay. Lidi, tu trávu jsem si měl dát i pod sebe, protože mě to tady bolí všude. Je to fakt nepohodlný. Ne pod sebe, ale nad sebe. Ležím tady na nějakým kamenu a vypadá to, že jsou tady někde kolem mě. Snad ne, snad tuhle schovku vyhraju. Pozor, je tady Taky prokoukaná doufám, no. snad nikdo neutekl. Pojď. Obejdi budovu a prohlídni to. Prozkoumej to. A my jdeme dál. Dobrý. Pojďme doprava teď. Čistý. Jdu zprava. Nech se. Jedu! Ježiši, kámo, co to je prostě, jak je tam úplně ten huby, ne, prostě, ježiši. Ne, kámo, prostě, ježiši, no tak tohle je boží, no, dobrý. Ježiši, tak co to je, no tak tohle je hrozně boží. Podívejte se, hlídači už tamhle chodí. Kámo, ty jsi schovaný tady. Jako, vy jste ty hlídači, jo? Lidi, hlídači právě tady jsou. Doufám, že mě nenajdou. Kámo, tak jako asi zapoj mozek, kámo. Přestaň točit teďko asi, ne? Když tam jsou ty tvoje hlídači, ano, hlídači. A zatím si mě nevšimli. Tohle to je fakt super. Jestli se vám takovýhle schovky líbí, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku a dejte tady Tady klikněte na tlačítko lajku. takových 50 000 a natočíme další, třeba No a prosím, už nenatáčej další schovku. ještě s Please. úztější jednotkou. Opatrně, tady tma. Jo, dejte bacha. Pozor, propadá se střecha. Tady by se mohl někdo... Jo, propadá se střecha, kámo. Ono tady dáme jenom trochu křuplí, jo. Jenom trochu křuplí. Bacha, propadá se strop. Pomalu. Jsou tady, nesmím je slyšet. Tak kámo, ale už. Hoši. Mám říkat furt kolem dokola. Tak přestaň točit, když jsou kolem ty tvoje hlídky, ježiš. Doufám, že mě nenajdou. Dopřeju, ať tě najdou. Koukejte všude, koukejte na stropy. Strop je dobrý. Koukej za... Jo. Normálně lidi můžou vylézt na strop. krabice. A tady je. A máme tady dívčinu pežnice. Ježiš, no tak tohle je dobrý video. Ježiš. Tak to je boží tohle video. To obojte. Lidi, vypadá to, že hlídači už asi někoho chytili. No, upřímně jsem rád, Tebe. že to nejsem já, protože dnešní schovkou chci vyhrát. A dokonce už jsem dopředu nad tím tak přemýšlel, že jsem si sebou vzal fizzy drink, abych měl co k pití. Tohle je příchuť kola. A pokud byste chtěli jakýkoliv fizzy drink, Prej ta kola je nejhnusnější. Jako,
Kámo, já bych mohl jako ochutnat ten fizzy drink, jako já si říkám vlastně, proč jsem ho ještě neuchutnal, jako. Já zkusím asi ten Tropical, já už jsem ho jako, že jakoby viděl. Ho si zkusím, kámo, má ten fizzy drink. Tak zajděte do té nejbližší večerky. No, doufám, Ve večerce se to neprodává, ale musíte jít do takového speciálního obchodu, já nevím, jak se jmenuje. Mně se zdá, že to je jenom v Brně a v Praze. To je takový ten speciální obchod, tam se prodává fizzy drink. že ho tam objevíte. Já se posilním, takhle si ho načnu. A snad to dneska vyhraju. Pojďte, jsou tady schody do strava. Musíme je hledat. Jdeme, tady Prohledejte. Jste šikovní, kluci, že to prohledáváte. Tak můžeme zpátky. Jdeme jinam. To jste špicalové, nebo co, že nejdete do sklepa, ježiš, no tak. Pojďte, jdeme dopředu. Tady furt někdo chodí. Celý se klepu. Pojďte, jdeme. Duchové kolem tebe chodí. Ale tamhle to vypadá jako konec dole. Pojďte to prohledat. Běžte to, no, prohledat, běžte. Kámo, ty máš tu kameru takhle v ruce prostě, ne, tak jako hoší, jako já chápu, že to je prostě míření pro ty malý děti, jo, pro ty 5, 4 lety, jo, ale kámo, jak se mohl vymyslet už něco lepšího, hochu, tak jako... No, Nechte mě, já jsem to nechtěl vyhrát. nechte mě, ach. Asi mám nejlepší kostým, ale moc se mi to dneska nepovedlo. To je škoda. Snad mě tady nenajdu, prosím, dneska to musím vyhrát, prosím. Jdeme to prohledat. Já fandím Víťové, hele, asi, jo. Co se budem asi Víťové fandím. Celý tady. Kouknu tady. Kde ještě zpívá Fizzy, Dom a ten Vítě. OK. Bacha na stro. Můžeme Bacha, dávejte bacha, ať se jen tak může se na vás jen tak, že jo, propadnout prostě stěna, že jo. Teda, sorry, strop. Můžeme dál. Pojďte, koukejte všude. Jo, no. Tady čisto. Jdeme. Pojďte tady do té místnosti. Aha, tak mi hraje buď Dom, nebo teda Vítě. Někde koukněte Protože si myslím, že teď asi Fizzy ho najdou. do té vany. Kámo, tak ty jsi tam schovaný. Kámo, tak ty jsi tam schovaný a jen tak prostě zatrhneš, jo. Ne, můžu to utečeš. To si děláte legraci. Lidi, myslel jsem si, že aspoň uteču. Ach jo, chytili mě. Doma chyťte, já fandím Víťovi. Víte někoho? Ne. Slyšeli jste to? Tamhle se to šlo. Odkud? Díry? Jo, jsou to díry. Už jsem prohledal. Tady je. Takže doma našli doma, no. Takže to vyhrál Vítě. Pojďme. OK. Dávej si díry. Jsi předposlední. Ne, to je možný. To jsme nemohli jít nikam jinam. Lidi, slyšeli jste to? Vypadá to, že našli doma a ten byl poslední, takže jsem vyhrál. Ale slyším, že jdou i za mnou a sakra, snad se sem nedostanou, ale nevím, jak já bych se měl dostat dolů. No super, takže jsme na konci videa. Kámo, jo. Tohle bylo asi nejhroznější prostě video, který mohl jako prostě Fizzy vydat, protože to bylo fakt strašná nuda. Kámo, to fakt jako bylo úplně... No. Takže pokud se vám video líbilo, tak jsem samozřejmě dejte like a odběr a uvidíme se někde příště, takže čaute.
jsou tady. Ale kdo tady?